Bike My Way. Vydejte se se mnou za nejvyššími vrcholy Alp jednotlivých států. Tato cesta mi bude trvat 14 dní, ujedu zhruba 3000 km, navštívím 8 zemí a to všechno na motorce BMW R1200 GS. A je tady čtvrtý den mé cesty. Vyrážím zhruba v 10:30 z kempu Triglav v městečku Trenta, kde se ještě loučím s dvojicí Čechů, Lindou a Honzou, kteří sem pravidelně jezdí lézt po slovinských horách. Zhruba během 1 hodiny mám zabaleno to, co vidíte vlevo dole na fotografiích a vyrážím na dnešní cestu. Ještě pár slov nejvyšší hoře Slovinska Triglav. Triglav byl poprvé zdolán 3 slovinskými horali v roce 1778. Zhruba od poloviny 19. století se v rámci probouzejícího se slovinského národního povědomí stalo mezi inteligencí jakousi národní povinností vystoupit na tuto horu. Tento nepsaný zákon platí dodnes. Každý Slovinec by měl na Triglav vyjít alespoň jednou za život. Tolik Wikipedie. Co mě čeká dnes? Dnes mě čeká zhruba 190 km dlouhý přejezd na nejvyšší horu Rakouska Grossglockner. Pojedu kouskem Itálie a tady vidíte, už přijíždím na slovinsko-italskou hranici. Hraničním přechodem se mi na této silnici, cestou za 2 postaršími italskými motorkáři, otevírá nádherný výhled na modrozelené jezero. Wikipedie říká následující. Lago del Predil, německy Raiblsee a slovinsky Rabelsko jezero, je jezero v blízkosti Cavedel Predil, části Tarvízijské oblasti v provincii Udine. Jezero je situováno ve výšce 969 metrů nad mořem, údolí Julských Alp. Z východní strany je umístěna silnice Predilpas, vedoucí na slovinské hranice. S plochou kolem 1 km² se jedná o druhé největší přirozené jezero v regionu Friuli-Venecia-Giulia. Díky malebnému umístění pod masivem Kanin je jezero oblíbenou destinací návštěvníků a turistů. tady už jsem zpátky v Rakousku, kde projíždím nějaký nový úsek silnice. A i v Rakousku mají smysl pro humor, protože tady mají například obec, která se jmenuje Hermagor. Z pochopitelných důvodů jsem touto vesnicí radši projel a nezastavoval. Tak právě se nacházím v městečku Oberdrauburg, do cíle to mám na Grossglockner 56 km, tak jsem si tady udělal menší nákup a za chviličku vyrazím. Jsou 2 hodiny, doufám, že to do 3 hodin stihnu na Grossglockner. Tak, nacházíme se 16 km od Grossglockneru. Po této cestě jsem jel zprava doleva a všiml jsem si, že je tady nádherný vodopád, tak jsem to nestihl zastavit, tak jsem se musel otočit ještě kousek dál a tady vidíte super vodopád. Tak právě jsem šel po tady to mostě a spadla mi tam sluneční clona z objektivu tady někde do vody, takže jdu to najít. Doufám, že mám vodotěsné boty. Aspoň to vyzkouším poprvé. Tak, kde je clona moje oblíbená? Aspoň si ochladím trošku boty. Jsem ztratil clonu asi. Tady ve vodě nikde nevidím. Ještě se průpojil z vrchu. A z vrchu už jsem nic neviděl, takže tam ta zastávka mě vyšla na nějakých 850 korun. Ale tady už Hochalpenstraße, tak se kochejte tou nádherou. Vidíte ten bílý vrcholek s černým hrotem po levé straně, tak to už je Grossglockner. Tak a tady se už nacházíme na Hochalpenstraße za 25 euro pro motorku a tady máme Grossglockner. Masakr. Počasí výborný, pařák, spousta motorek, spousta aut, všechny možný sportáky tady jezdí, je to nářez. Tak, ještě pár kilometrů a budu nahoře úplně, nebo úplně na nějakým tom San Josef nebo Franz, nebo jak se to jmenuje, plac. Jdeme na to, 15:45, není čas ztrácet čas. A co nám říká k Hochalpenstraße Wikipedie? První plán na vybudování cesty ve Vysokých Taurech, přetínající hlavní hřeben Alp v blízkosti nejvyššího rakouského vrcholu, předložil roku 1924 dvorní rada inženýr Franz Wallach. Samotná stavba byla zahájena 38. 1930 na severní straně hřebene ve Verleitenu. Takřka přesně za 5 let 38. 1935 byla slavnostně otevřena. Uvědomíme-li si klimatické podmínky panující v tomto koutu Alp, byla stavba zvládnuta velmi rychle. Klimatické podmínky? Průměrná sněhová nadílka zde činí až 5 metrů. 100 dní v roce fouká bouřlivý vítr a v 250 dnech jsou hlášeny srážky. Průměrná roční teplota v nejvyšších partiích silnice je -3°C, což odpovídá teplotním poměrům na Sibiři či v Grónsku. Takže tady jsem měl opět obrovské štěstí, že sem jedu za krásného slunečného počasí, kdy je nebe bez mráčku a teplota byla určitě minimálně 25°C. A co se týče otevírací doby, tak silnice je otevřená denně od začátku května do začátku listopadu, od začátku května do 15. června od 6 hodin ráno do 20 hodin, od 16. června do 15. září od 5 ráno do 21:30, od 16. září do 26. října od 6 ráno do 19:30 a od 27. října do zimní uzavírky je od 8 ráno do 17. hodiny. Vjezd na silnici je povolen nejpozději 45 minut před nočním uzavřením silnice. V zimním období, to jest začátek listopadu až konec dubna, je silnice uzavřena. Jestli se ztratil v těch štovách, tak já jsem bez prémie. A vy jste bez prémie a my jsme bez chlastova. To je horší. nějaké kuželky nástropní, nebo co to bylo. Nechápu. Tady je zase nějaký další tunel, 195 metrů. Vůbec netuším, kam mě to dovede, nepřečetl jsem si žádnou cedulu, kam to vede. Asi varhany. Na této tabuli píšou, že odtud už je ta cesta najištěná a že máme jít každý na vlastní risk. No, při nejhorším skončíme tady dole všichni. To vás není tak daleko. To bych odpružil. Tak jdeme. Tato cesta je na pátek nekonečná. Tyva, dodívej se, kolik jsem toho už šel. Tam v dálce vidíte tu budku, odkud jdu. A musím říct, že jdu tady asi jako jediný motorkář. A po levé ruce mám majestátný Grossglockner. Grossglockner je nejvyšší hora Rakouska, která se nachází ve skupině Glockner patřící do Vysokých Taur a na hranici spolkových zemí Korutany a Tyrolsko. Štíhlá, ledovcovo-skalnatá pyramida v bočním výběžku hlavního alpského hřebene připomíná svým tvarem zvon. Odtud název Velký zvoník Grossglockner. Jsem právě dosáhl nejvyššího, co šlo, a jsem asi aktuálně nejvýše položený motorkář v Rakousku, protože nikdo tady nahoru motorkář nešel. Jako první vystoupil na vrchol Grossglockneru 28. července 1800 pětičlenný tým z početné expedice, která byla zorganizována na popud biskupa Franz Xavera Salm Reiferscheida z korutanské diecéze Gurk. Členy vrcholové skupiny byli bratři Martin a Seb Klocovi, farář Horaš a dva tesaři. Dnes vede na Grossglockner řada horolezeckých výstupů. Kromě zpravidla přelidněné normální cesty jsou velmi populární horolezecké výstupy Palavičínyho Kuár, Štidelgrad a Mayer Rampe. Po návratu z této krátké túry na parkoviště slunce zachází za Grossglockner, rychle se stmívá, parkoviště se kvapem vylidňuje, tak si dávám rychlou svačinu a je čas zase nasednout na motorku a už hledat dnešní ubytování. Takže zase po Hochalpenstraße směrem dolů. vracím se po Hochalpenstraße do městečka Heiligenblut, kam mířím do kempingu s názvem National Park Camping Grossglockner. A na recepci mě vítá pán, kterého byste si zařadili někam do Anglie na nějaké hrabství. Takže velmi profesionální služby. Kempu Grossglockner jsem zažil asi tu nejkrásnější noc za celou mou cestu, kdy se mi konečně podařilo udělat několik fotek nádherné noční oblohy. Těmto fotkám už asi není třeba nic dodávat. Tímto se s vámi těším na čtvrtý díl mého cestopisu a teď už vás nechám za klidné meditační hudby vychutnat tuto noční nádheru.